Vybrat pietní svíčky na hrob se může zdát jako lehký úkol, ale opak je pravdou. Chceme, aby nám svíčky vydržely nejenom na podzim, ale taky v zimě a možná ještě v dalším roce. A jak toho docílit, to už nám prozradí Karel Pospíšil. Dobrý den. Dobrý den. Karle, jaká je vůbec tradice zapalování svíček a celkově dušiček? Tak tradice zapalování svíček sahá do dávných věků. Tou tradicí vlastně zapálením svíčky si vzpomínáme na naše blízké zesnulé. Navíc zapálené světlo svíčky symbolizuje už jako takové věčný život. Navíc podle jedné pověry to světlo svíčky ukazuje duši cestu zpět na zem. My tady máme nepřeberné množství, opravdu, aby jsme se v tom trošku orientovali, tak si udělejme pořádek. Můžeme mít malé svícny, velké svícny, ale přesto chceme, aby nám ten svícen vydržel opravdu dlouho. Tak jakou potřebuje údržbu takový svícen? V podstatě jakýkoliv svícen té údržby nepotřebuje mnoho. Je konstruovaný tak, aby při větru, dešti, které jsou na podzim vlastně časté, nám světlo svíčky nezaslo. Ten vršek je konstruovaný speciálně, aby ta voda pěkně stékala a odváděl se kouř vlastně ze svíčky. Doporučuji plastový podstaveček u skla. Jedna praktická věc, to sklo je stabilnější a když fouká, tu svíčku nám to nepřevrátí, nerozbije se. Druhá, když už je třeba ten pomník zachumelený, tak nám prostě to sklo nepřimrzne k pomníku, pak může prasknout. A je stabilnější třeba než kov, protože ono to vypadá i jako kovové? Ten trend, nebo je určitý vývoj v barvách, v materiálech vyráběných vršků. Ty kovové mohly lákat i zloděje za vidinou určitého výdělku. Ten plastový, bytě plastový, tak to jsou speciální materiály, které vydrží vysokou teplotu, kterou ta svíčka dává. Takže nám neschoří. Takže nám neschoří, přesně tak. A jak uděláme to, abychom to uvnitř neměli zakouřené, protože to se občas stává a potom to musíme čistit? Jedinou a nejlepší radou a variantou, aby jsme si opravdu ušetřili ruce, použít vždycky náhradní náplň, vlastně ten tubus, aby byl téměř do výšky toho skla, kde potom svíčka ideálně hoří, vyhoří nám dobře a to sklo není zakouřené. Jaké jsou trendy vůbec? Trendy od plechových vršků spíš k těm mastovým, co se týká barev. Možná jsme se odprostili od těch, řeknu, čirých skel. Už se nebojíme, třeba například i tohleto modré výborně vypadá třeba v zimě na zasněženém pomníku. Vypadá ta modrá moc pěkně. Letošní trend je taková to jakoby perleťová barva, perleťové zdobení a pomalinku se více a více používá třeba od zlaté přes takovouhle patinovanou zlatou i barva a ta hlavně na Velikonoce, Vánoce takhle bílo-zlatá barva vršků a spodků. A nebo jenom to praskané sklo, které klasika, je taky oblíbené. Tak, určitě. Už jsme si probrali tvary a velikosti svícnů, ale na co jsme se ještě nezaměřili, tak to jsou náplně. Jaké máme druhy? Tak k těm základním druhům jsou parafinové lisované, parafinové zalévané a olejové obecně. Ty olejové tam opatrně při vysokých teplotách letních a naopak velkých mrazech můžou nám hůř vyhořet, ale jinak zase je tam vyšší doba hoření, delší. Parafinová, lisovaná, zalévaná, ta je taková celoroční, dá se použít v podstatě kdekoliv. A to my přesně potřebujeme. Ta délka knotu je asi taky hrozně důležitá, protože mně se často stává, že se spálím, když dávám kalíškovou svíčku do malého svícnu. Máte pro nás nějaký tip? Je potřeba při nákupu té svíčky vybrat svíčku, která má knot až nahoru. Je to vždycky jednodušší na zapálení a takovouhle malou svíčku já bych třeba použil do takového malého skla, kde tam nehrozí riziko nějakého popálení. Prostě zapálím svíčku, tak pomalu tam pustím, tak. A máme to. A nebo si koupit delší zápalky. Pane Pospíšile, já moc děkuji za praktické rady a mějte se hezky. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Tak vidíte, opravdu máme z čeho vybírat, tak vám přejeme krásné dušičky.